Bolo to drsné. Bolo to drsné. Teraz to bude ještě drsnější a mrazivější. Ak máš odvahu stát se jedným z nových farmárov a trúfaš si prežiť ještě dlhší čas v ještě drsnějších podmínkách na našej novej farme, prihlás sa na casting www.markiza.sk/farma. Možno právě ty dostaneš šancu ukázat celému Slovensku, čo v tebe je, a napokon vyhráš neuveriteľných 50 000 eur. Farma. Bude to drsné.